Takže teďka jedeme ve vozidle, jsme v největším akvaparku Atlantis, nejlepší Debes Hotel Atlantis, a tady je velký obří akvapark a jedu k delfínu. Dneska plavám s delfíny. Tak si užijte se mnou ten zážitek. Z Dubaje Jaroslav Suchý pro YouTube channel kanál. Delphine? Thank you. This is Delphine, yes? Delphine. Thank you. Tak tady už jsme v Delfináriu. Hotel Atlantis. Delphins. Neboli Delphine.